Kde mám stát, aby byl zrovna prostřed? To já vím, že to je značka, ale... Čekaj, tak já to ještě uvedu. Čau, už jsme tady zase a je tu Honza Tvrdík. Čau. Normálně je tady Honza Tvrdík, ještě jednou, jo? Bravo! Takže se těšte na přednášku. Tweetujte na Twitteru, že? S hashtagem posobota. A otázky posílejte na sli.do, je to tady vidět před Honzou, takže můžeš odpovídat i v průběhu. Ten chat je malej, takže to asi pospěšně. No a za mě je to asi všechno. Není. Ještě, když budete tweetovat, dostanete licenci PHP Stormu. To jsem si vždycky přál. To jsi přál vždycky, že? Nemáš, že? Tak i ten DJ. Já mám all product pack. Tebe neuplatíme. No dobře, tak já ti předám slovo a pojď na to. Tada, jsou vidět ty slidy? Jsou. Top. Takže já tady mám přednášku o runtimeových typech v TypeScriptu, což je taková oblast TypeScript vývoje, která se často z nějakého důvodu přehlíží. Takže obecně, typy lze kontrolovat na dvou místech, buď se dají kontrolovat staticky, to typicky dělá buď kompilátor, když ten jazyk má nějaký fancy kompilátor, nebo třeba v PHP máme PHP stand, který nám to staticky analyzuje. Nebo je lze kontrolovat v runtimeu. No, třeba PHP samotný si kontroluje typy v runtimeu. TypeScript samotný kontroluje typy staticky pomocí TypeScript compileru. Což na první pohled by se mohlo zdát, že je vlastně podobný přístup jako třeba Java. Java to taky dělá staticky a taky má kompilátor a taky má typy, tak to vypadá jakoby vlastně podobně. Nicméně Java se od TypeScriptu velmi zásadně liší, jakým způsobem to funguje. No, protože TypeScript všechny ty typy odstraní, po té kompilaci tam nezbyde nic, jo, zatímco Java tam ty typové informace nechá. A kromě toho jakoby TypeScript jakoby nedělá vůbec žádný kontroly za runtime, zatímco Java sice většinu typových kontrol dělá staticky, ten dělá ten kompilátor, ale přesto část typových kontrol se provádí Java za runtime. No, takže tyhle ty věci vypadají, to jsou nějaký casty v TypeScriptu versus casty v Javě a na první pohled můžou vypadat, že jsou vlastně podobný. Jo, je tam nějaký var s a nějaký cast. Jo. Jenomže ten TypeScriptová věc, která vypadá jako cast, jo, tak ten TypeScript kompilátor smaže, takže ona za runtime nic neudělá a actually nic neskontroluje. Jo. Zatímco v Javě se tam zkompiluje typová aserce a Java verifikuje z runtime, že ten cast je safe to do. Jo, teď se tady podíváme na nějaký jako takový klasický příklad, jak si lidi dostanou do jakoby toho, co vypadá OK, ale actually je jakoby úplně špatně. No, takže máme nějakou tady funkci post.json, což je nějaká prostě helper funkce, co jsme si napsali, ta dělá fetch, nastaví tam nějaký metod, content type a pošle tam nějaký prostě JSONový body a pak vrátí nějakou tu JSONovou response. Jo, a uděláme si tady nějaký API call, no a problém je samozřejmě, čeho si lidi hned všimnu, že jim to nenapovídá. Jo, a tak to s ním vymysleli, že řeknu si, aha, nenapovídá, tak se najdou nějaký stack overflow nebo něco, kde se to dá dohledat, že jo. Jestli aha, musíme si napsat ten typ, aby ten TypeScript teda věděl. Takže si napíšou hrdině ten typ, to sign in response, tam si deklarují, co se teda očekává, že jo, a pak si tam dají takhle ten S, napíšou mu teda, co tam je, jako ta věc, jo, a najednou tada, code completion najednou funguje krásně, nám to bude napovídat všude, jo, a jako vypadá to vlastně jakoby hezky type safe, jo, ačkoliv jakoby znalci samozřejmě si můžou všimnout toho S, což vypadá jako už, jakoby pokud víte, co dělá S v TypeScriptu, což je jakoby zhruba nic v tom runtimeu, tak jako víte, že to je nebezpečný, alespoň to S je vidět. Druhá varianta tohle scénáře, která je podle mě možná ještě častější, že lidi tam dají generika, jo? Což je ještě lepší v tom, že jakoby je to méně psaní, je to taky kompaktnější, máte pocit, že ten kód je ještě o to víc fancy, protože máte ty generika, vždycky deklarujete povinně ten typ pro ten post.json a pak vám to vrátí nějaký promise over t. Jo, a když voláte to post.json, tak tomu explicitně přijáte ten typ, který je povinný, takže na něho nemůžete zapomenout, to je super. Jo, a zase code completion funguje a ještě navíc to ten kód jako vypadá fancy. Jo.
A žádný ty S, který víte, že jsou nebezpeční, něco to se o sobě dozvěděli, tak tam ani nejsou vidět, že jo? Takže to vypadá jako by ty vole, tohle vypadá úplně jak Java, teď jsem top level programátor, co to mám super safe, že jo? Jenomže prostě problém je v tom, že pokud to API vrátí cokoliv něco jiného, jo, tak ten TypeScript nic neskontroluje, protože ten TypeScript si všechny ty informace o typech smaže, takže jakoby nemá, jak by to nějakým způsobem mohlo zkontrolovat, jo, takže ono to vypadá sice fancy, ale ve skutečnosti je to jako vytváří takový falešný pocit bezpečí. Pocit toho, že najednou je to jakoby safe, máme tam ten TypeScript, který jako dělá to bezpečí, ale jako by mám prostě spíš takový jako lhání si do kapsy, iluze toho, že to je safe. Jo, takže to, co je actually potřeba udělat, aby to bylo type safe, je, že my v první řadě fixneme to, že ten response JSON fetcher by default vrací any, což je ten zdroj toho problému, to any. Jo, takže my explicitně to overrideme a řekneme, že to teda není promise of any, ale řekneme, že to je promise of unknown. Jo, když tohle to uděláme, tak najednou ono, ten TypeScript se začne víc stěžovat, že jo, unknown, to je najednou jakoby velká neznámá, není bezpečný dělat v podstatě nic. Jo, a to nutí nás to napsat nějaký typový kontroly, nějaký tady prostě, že if type of rovná se response, a ten response ještě musíme zkontrolovat, že to není null, protože JavaScript, že jo, a zkontrolujeme si, že tam jsou nějaký ten field, že tam existuje a ten field je správného typu. Je to jakoby hodně psaní, ale najednou jakoby tohle je zhruba to, co je actually potřeba udělat. Jo, kromě toho teda, že to nefunguje, jo, co zkusíte, protože ten iskra se jakoby ve skutečnosti, jako JavaScript v tomhle případě, neskrůstá, takže si ještě jako hej, jdete na Stack Overflow, vygooglíte si, že ještě potřebujete tuhle support metodu si najít, nebo to nahradíte, ano, OK, jo, teď už to napovídá, teď už je jakoby zhruba type safe, jo. Nicméně, o, jako pochopitelně tam vidí dost zásadní problém. Vy máte deklarovaný ten typ, jo, který se píše jakoby hezky, čitelně, je to přímočaří, versus jako napsat ručně tu typovou aserci, je prostě jakoby šíleně složitý a tohle je vlastně jako nejtriviálnější case, který jde vymyslet v podstatě. Jo. Je to objekt, který má jednu property, ono už tak moc zjednodušit nejde. Jo. A teď si představíte, že to je nějaká rozsáhlá datová struktura, tak kromě toho, že to je hodně práce, tak by udržet tyhle ty věci synchronní je jakoby strašně nepraktický. To, co byste nějakým způsobem chtěli, je tyhle věci nějak synchronizovat, třeba jako generovat nebo prostě nějakého využít ty typové informace, která tam je. No, takže vy byste chtěli jako dostat tu typovou informaci, kterou máte v tom TypeScriptu, do toho runtimeového světa. No. A samozřejmě tohle to jako TypeScript není jediný jazyk na světě, který to řeší. Tenhle stejný problém existuje v PHP, existuje v Javě a má jakoby ověřený řešení. To řešení se jmenuje reflexe. Ale není to sice úplně elegantní řešení, ale to je to, jak se to typicky řeší v jiných jazycích. Prostě OK, koupnete se přes reflexe, jaký je ten typ, zanalyzujete si ho, najdete si, jaký tam jsou properties, případně si můžete přečíst nějaký anotace nad těma fieldama a napíšete si nějaký prostě fancy iterátor, který za vás tu práci udělá. Nicméně TypeScript má takovou tu featureovou a to je nemít reflexy. On prostě ty všechny typové informace smaže, takže jakoby, a je na to issuečko založený asi 5 let, jako bylo by fajn možná, kdyby ty typové informace někde mohly být uložený, že třeba by se to dalo použít, ale jakoby, prostě reflexy není, jo? Takže to tradiční řešení, jak se to vlastně řeší všude jinde, jako nefunguje, takže musíme dát řešení jinde. Jo? A to řešení pomocí následujícího triku, jo? V Loncice v TypeScriptu neexistuje žádný způsob, jak dostat informaci z toho typového světa do toho runtimeového světa, protože prostě TypeScript má strategii delete all, jo? Čímž jakoby nothing is possible. Nicméně existuje tento geniální trik, jo? A to je, že je možný dostat tu informaci v obráceně. Jo? Je možný dostat informaci z runtimeového světa do toho typového světa a to je, tada, TypeScript má type of operator. Jo? A type of operator je řešení všech dalších problémů. V podstatě. No, takže když teda jakoby budeme mít tu primární informace ne v tom typovém světě, ale v tom runtimeovém světě, tak musíme nějak vymyslet, jak ta informace v tom runtimeovém světě bude reprezentovaná. A existuje několik způsobů, jak to zhruba dělat, několik jakoby metod signatorů, které zhruba fungují, a dělají plus minus autobus, něco podobného, takže to je nějaká první varianta, že řekneme, že runtimeový typ obecně je prostě něco, co dostane nějaký unknown na vstupu, jo, a pak nám to řekne, jestli to jakoby sedí vůči tomu té, který to konkrétně řeší. No, takže například, když jsme chtěli mít jakoby napsanou takhle validátor pro string, no, tak on prostě vrátí
tu TypeScriptovou definici input is string, jo, a vrátí, pokud ten type of je string. No, tak tohleto funguje pro nějaký základní casey, ale problém obecně je prostě, že vrátíte boolean, že si to dáte do podmínek, ono vám to TypeScript jakoby kásne v rámci té podmínky, nicméně nemáte žádný místo, kam dáte nějaký chybový hlášky, jako detailnější o tom, jakoby, proč to neprošlo, nebo nějaký takový věci. Nope, to je bostrom button. Ha. Zjistil jsem, že to tlačítko, který se nesmí mačkat, tak se může zmáčknout znova, tím se to opraví. A jdeme dál. Tak existuje podobná varianta, která je plus minus output to samý, že se před to napíše slovo asserts, když se tam dá to slovo asserts, tak najednou to nemusíte dávat do ifu, ale kromě toho, že jste ušetřili ten if a chytáte to výjimku, tak to je vlastně to samý. Protože tam jakoby není místo, kam vlastně umístit nějaký jakoby lepší, detailnější chybový hlášky, když se hodí typicky, že validujete nějaký větší responzy, tak byste se chtěli dozvědět jako zhruba, kde ta chyba je. No, tak místo jedno se způsob, jak to dělat, že vrátíte nějaký tachyon, jo, vrátíte si tam prostě nějaký, prostě dáte tam nějaký tak, nějaký OK true false, OK true false, a pokud je to OK, tak si tam dáte tu hodnotu toho daného typu, jo, a pokud je to false, tak si tam můžete najednou, teď tam máte to místo, že už to není jenom hloupý boolean, ale je to nějaká datová struktura, tak najednou je tam místo, kam umístit nějakou jako detailnější chybovou hlášku. No, a ta implementace zase jako, je to skoro to samý, jo, jenom prostě najednou je tam místo, kam dát nějaký složitější reason, proč ta validace neprošla. No a pak zde je úplně jako nejpřímočařejší implementace, to je úplně nejjednodušší. No a to je, že prostě ten typ prostě vrátí to té. No a v případě, že to nesedí, tak prostě vyhodí výjimku. Jo, a zase výjimka, protože to může být nějaká custom výjimka, kdo ní si můžete dát jako libovolně detailní informace o tom, kde konkrétně našlo ty chybě. Tak. Jo, a ta poslední varianta samozřejmě jako všechny jsou v pohodě plus minus. Ty první dvě mají dost problém, že není kam dát chybový hlášky, takže zhruba ve variantu připravit ty první dvě. A ty poslední dvě, no, to je ta předposlední, tak to je taková spíš funkcionální, takže pokud programujete funkcionálně, tak tohle to je topo, byli byste si tam either a byli byste happy, že máte left and right. Pro normální, nefunkcionální programátor je to trochu nepraktický, takže dá víc mi se ta varianta, kdy prostě klasicky on to vrátí to té a vyhodí to nějakou exception s nějakýma informací o chybě v případě, že to selže. Ta nějaká úplně minimální implementace, jak by se dala zase randomně napsat, takže takový vypadá stringový validátor, už to vlastně měli. Number, když se kouknete, tak vypadá tak zhruba plus minus stejně. No, literal, no, literal, tak ten vždycky dostane nějakou hodnotu, kterou máte jakoby kontrolovat, že tam je. No, je nějaký konkrétní typický string nebo nějaký konkrétní číslo. Jo, ten to porovná, že buď to přesně sedí, no, tak to je v pohodě, a pokud nesedí, tak prostě vyhodí error. Tadá, array, jo, je zase jako velmi, velmi jednoduchý, ten navíc, ten akceptuje nějaký, že jo, parametrický array a musí dostat jakoby array čeho, že jo, takže tam do jako parametr tomu array dáte třeba ten number nebo string, jak víte, že to je třeba array čísel, no, a on prostě zase si zkontroluje, že ten input prostě OK, musí to být array, pokud to není array, tak je to špatně, a pokud to teda je array, tak ten, jakoby ten subtyp, který je tam, který se předává jako parametr, to, co se tam jmenuje inner, tak to musí platit pro všechny ty hodnoty. Jo, takže prostě musí to být podle třeba všech stringů. Easy. Object je jediný, který je trochu ugly, takže se na něho nebudeme dívat, ale řekněme si, že to zhruba funguje. Easy. Tak, takhle vypadá použitý, ono to z toho jasnější, než se tady snažit louskat ty TypeScripty konstrukty. No, takže takhle vypadá příklad nějakého runtimeového typu. Máme tam všechny ty naše funkce, všechny ty červené věci, jako to number, array, string, object. A tak to jsou si funkce, co jsme si tam takhle před chvilkou deklarovali, to byla celá jejich kompletní definice. No, takhle se to použije. Jo, kde krásně prostě řekneme object a ten má, nevím, třeba ID nějaký number, a pak je tam title a to je string. Jo, a tu vznikne nám nějaká prostě jakoby funkce, která umí to celý jakoby, že jo, zbuildovat dohromady. Že každý ten typ runtimeový vlastně funkce, že by si takhle zohnožili spoustu funkcí do sebe, oni dohromady to u něj udělali. Výhoda je to, že zápis poměrně kompaktní, jo, a poměrně čitelný. Tak, když se vrátíme k tomu našemu úvodnímu příkladu, když jsme měli nějaký ten response, který je nějaký token typu string, jo, tak ten statický tab vypadá pořád stejně, prostě object, a má nějakou property token typu string,
A v tom runtimeový variantě, tak to není type, že jo, protože type to jsou typy. To klasický, tak je to const, jo, to má to normálně proměna uvnitř TypeScriptu. Jo, a zbuildujeme si pomocí ty naší object funkce. Jo, to zase ten token a typ toho tokenu je zase string. Jo, to co je důležitý, teď konečně přijde na hlavu tato killer věc, a to je type of operator, kdyby jsme eliminovali tu duplikaci, jo, že my jsme měli ten runtimeový typ a pak jsme měli ten klasický TypeScriptový typ. Jo, a my jsme se snažili vyřešit, aby jsme to nemuseli psát dvakrát. Jo, a zatímco v obrácení to skonvertovat není možný v TypeScriptu, protože nemáme reflexy, tak je možný to skonvertovat tímhle tím směrem. Jo, že my máme ten runtimeový typ, my si ho pomocí typeof konvertujeme na TypeScriptový typ, a protože to je nějaká funkce, která vrací nějakou hodnotu, tak použijeme built-in helper typ v TypeScriptu, který nám vrátí tu return-type funkce, což je jakoby ten výsledný typ, který se snažíme runtimeově verifikovat. Jo, pak to, co je dobrý si uvědomit, že ten typový svět a ten runtimeový svět s těma proměnýma jsou jakoby úplně odlišný, jo? Co je, jakoby nemají žádný konflikty normálně, díky tomu je možný ten runtimeový a ten typový a ten klasický statický typ pojmenovat stejně. Jo? Je to podle mě dobrá konvence, jasný, je to prostě ten stejný identický typ, jo? Tak se jmenují stejně. Jo? Nedělá to žádný konflikty. Překvapuje, to funguje dobře, žádný editor jsem o tom ještě nerozbil, takže tohle je podle mě elegantní způsob, jak to dělat. No a když se koukneme na tu výslednou implementaci, jak vypadá teda ta fetch věc, no, tak pořádně necháme ji vracet unknown, aby jsme se zbavili toho any, což nám tam dělalo ty problémy, zadeklarujeme si ten runtimeový typ, no, a použití toho runtimeového typu je, že prostě je to funkce, ta funkce dostane na vstupu nějaký unknown a prostě vrátí nám zvalidovaný ten typ. Nebo vyhodí výjimku v případě, že to selhalo. A funguje nám code completion, protože ono to správně inferuje ty typy. Teda, kromě toho je dobrý si uvědomit, že ty runtimeové typy jsou jakoby inherentně by design jakoby víc powerful, než jakoby statický typy můžou být. Oni statický typy v TypeScriptu umějí fakt jakoby hodně věcí, nicméně runtimeové typy vždycky budou umět víc věcí. No, takže například si můžete vymyslet typ, který prostě zkontroluje, jo, číslo je dělitelný 7. Jo, nebo je to validní e-mailová adresa. Jo, nebo prostě cokoliv jakvýho. Jo, typicky, že zase když si koukneme, jak se to dělám v klasickém PHP nebo v Javě, jo, tak se tohle ty věci řeší tak, že máte nějakou tu dataklasu, tam máte svoje nativní typy, které se čtou reflexí, tyhle ty metadata se dávají typicky do anotací, že jo. Že se tam dá nějaká část zavináč, assert, lomeno e-mail, jo, a ten hydrátor by si ví, jo, to má zvalidovat za runtime. A tady takhle v tom runtime to funguje nativně. Tak, ukázali jsme si, že to je celý implementovat asi nejen na 30 řádků kódu, nicméně jo, lidi jsou jiný na 30 řádků kódu, takže NPM má samozřejmě pro vás řešení. To IOTS je jedna z nejznámějších implementací tohle patternu, je to funkcionální knihovna, pokud máte rádi funkcionální programování, to je pro vás. Pro ty nefunkcionální lidi je spíš něco jako ZOT nebo runtimes a bohužel jakoby mnoho a mnoho dalších knihoven. No, jakoby není bohužel, jakoby TypeScript nemá, přestože podle mě se to zdá, že by to mělo být jakoby first class citizen concept TypeScriptu, že prostě ostatní jazyky mají nějaký způsob, jak validovat věci v runtime, nebo nějak je to víc, jo, tak TypeScript nemá nic. On prostě říká, runtime neexistuje, smazali jsme, hotovo, jo. Není, nedá se svítit prostě. Jo, takže ve výsledku to vede k tomu, že prostě máme fakt spoustu, když se koukneme na ten poslední odkaz, je to TypeScriptník Types, tam je vypsané desítky knihoven, který se vlastně pořád točí okolo tohohle stejného problému. Jo. Prostě typy nám jednou zmizely a co teď? Jo, potřebujeme validovat. No. Takže můžete si vybrat něco z toho, nebo můžete přispět ke zkáze lidstva a napsat si novou NPM knihovnu. Easy. Tak to bylo za mě všechno, můžete pokládat otázky. Doufám, že to bylo jasný. Tak bylo to jasné? Tak určitě. První komentář od Chemixe. Honza má už potom prezentace. No, já totiž nemám už PHP, PHP, ten PowerPoint, já mám takový ten free PowerPoint, jmenuje se to VPS Office.
Jako byl jsi, jako chemik, já jsem byl taky smutný, že už nemám tu svoji šablonu, je to tak. A Honza pozitím, Honza Škrářek, tím, že přesně ta šablona mě úplně rozpodělal. No, je to tak. No. Anonymní člověk tu píše, neříkal bych tomu typy, ale schémata, ale jinak správně. No, podle mě to je právě, podle mě špatně, to nepochopení. Nebo jakoby ten typ je jakoby správně, prostě. Typ je něco, co definuje nějakou množinu validních hodnot. Jo. A ono je, nevím, mně přijde, že se nad tím líp přemýšlí, když se tomu říká typy. Jo, ono samozřejmě jakoby je to principiálně něco jako schéma, že to, že to je důležité, že ono to není deklarativní, ono to je jakoby exekuční, že jo, protože že jo, ono to přímo dělá tu validaci. Takže spíš dalo by se tomu taky říkat jakoby validátor, nebo se tomu dá říkat parser. Jo, ale mně přijde lepší říkat tomu jakoby runtime, říkat tomu runtime typy, protože takže chová se to stejně jako typy třeba v PHP, prostě dáte do toho věc a ono to zvaliduje za runtime. Honza Škrášek tu píše komentář, v Javě se to řeší přes CodeGen. Dobře. Jo, ano, CodeGen existuje řešení úplně stejně pro TypeScript. Jak z toho dostat ty informace, když vám TypeScript nedá, že jo? Odpověď je neptat se TypeScriptu, prostě si je z AST vymlátit ručně sami. CodeGen řešení samozřejmě existují. Problém je, že CodeGeny jakoby jsou zdroj všeho zla, pokud se jim můžete vyhnout, že jo? Je to prostě další věc, která se může rozbít, je to věc, která není nativní tomu jazyku, a že najednou místo, abyste vyjádřili v jazyku, tak stojíte mimo ten výrazový jazyk, jako jazyk. Takže jakoby už teďka máte v JavaScriptu spoustu build kroků, komplikací a tak dále, a dávat do toho další build krok je vždycky jakoby problém. Ale jo, jakoby na té stránce, na tom posledním odkazu, jakoby existuje spoustu generátorů, jak to generovat ty typy, jak generovat jakoby ty validátory z těch TypeScriptových definic na nějaký runtimeový prostě validátory, ale overall je to podle mě jakoby o moc horší řešení. Protože prostě je to jakoby šílená komplexita navíc versus to, že tam má jakoby úplně triviální řešení, které je vlastně přímo v tom TypeScriptu. Jo, díky tomu type of operátor, který je nativní. A ten overhead psání těch runtimeových typů je vlastně jakoby almost zero. Jsou tam nějaký čárky navíc kvůli syntaxi, nějaký pár závorek navíc, ale je to jakoby velmi jakoby close těm typům a nevyžaduje to žádný jakoby tooling okolo toho. Je triviální napsat si vlastní ten validátor, prostě napsat si funkci, která něco zvaliduje a prostě vrátí tu hodnotu, pokud je to OK, nebo vyhodí výjimku, je prostě, tam si může dát, co chcete a máte to hnedka napsané. Poslední otázka, jaký je vztah toho, co jsi prezentoval a Contemporu? No, v Contemporu tohle používáme. Ale to je tak všechno. Dobře, když jsme vyčerpali otázky, v chatu taky nic nevidím, takže se teďka připojíme na bar a můžeme tam ještě diskutovat dál, kam jak si můžeš zhodnout bar. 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 Dobře. Já nevím, jestli mám tolik let. Tak máme tím pádem 5 minut, 17.45 se zase připojíme s další přednáškou. Bude to Honza Sládek. Proč dává smysl headless? A bude to tady. Tak zatím. To je urvu.